chápeš? To je základ. To je základ, no. Ono totiž neměl nic balenej. Chápeš? To je první, co bereš do batoha. Pane Suchánku. Totiž taky ani žádnej vágu nemá pořád. Nemá, no. Hochu, ale víš co? Celý prdy. Normálně mně se to stalo tak ve 20 naposledy. A pičo, co je čtvrtek. A my jsme si zrovna půjčili auto a jeli jsme kam si do prdele. Tak mě byl ten bácho, říkám. A tady v tom, tam jak je ta buďka, tam jsme měli táborky. Tam je hned ten potok. Jestli ty píčko tady aj? Ne, to je jako pod Čirákem. Ale tady je to místo, kde jsem potkal vlastně v dospělosti pak ty kluky ze stopy jo. Zase, že? Pak si udělal blbě, řekl, jo, no tak to udělal do fázi, jako když se s tím nedá nic udělat. Jo, to může přijít takový. No, to třeba může být jenom jako 1-3 měsíců, jak tam tak hodně, že se s tím tam nedá nic udělat. No. Může, že? Dělejte ho, uvěřte. To tady by se líbil Anince. To ji pošlu, ale tak tady je to. Hej, tak přesně takhle jsem si to představoval, tuhle cestičku. Ještě nějaká normální cesta nebo jo. To fakt nebaví. A to máš teď už skoro všude. A nebo máš širokou uspevněnou. Ano. Tak to je fakt pěkná cesta, ale. Tohle je dobrá. Lepší než jít po té modré. Čím na cestu radši, vole. Se zastav, když něco chceš. Odra. Na. A tady je Adam. Zamávej, zakývaj. Tam se býval tu vodu. Horníček má tady hned. Ještěrka, no, tady taky zalezla teď. Opři. Pěkná. To je nějaká žaba? Na prameni. Čistá pramenitá. Jsem říkal, co to tam je za... Vybírá mi to 25 giga, ještě furt mám 220. Chápeš? To je hezký. Jako... A foť ale, já chci vidět pak fotky z toho. To je ta sový skála. Ty vole, tak to je pěkná. Sovová skála. Takže... Máme 108 megapixelů, jo? To je nějaká chatka. Úplně od začátku, když vznikli lidi,
A je to nějaký, to je chatka, kámo. ten spisovatel nějaký Harari, co si. A je to jakože... Tak to je ale super sud, no. Tak to je 1,5 milionu a jsi na tom. Dobrý místo jak pracuje. Mám bože, dřevo dělá, ty. Hodně dobrý dřevo. A úplně ideální velikost. To je nádhera tady, no. To je nádhera, ale ty vole. To je dobrý barák. To bylo asi jako... Prostě... Nějaká tančína nebo něco, že? Kuleční, vole. Asi jo, no. Tam je teda, to máme to. Tak to je krásná. No máme to. A tak ta bych tě dokázal taky kousnout, ale jedno na. To je krásná, nebo ho užij. Ty vole, tak ta je hodně, ta má fakt 8 metrů. Ty jo. Ty vole. Ta mete ale. Tak to jsem neviděl. Tak jdem zase zpátky, protože nás půboši vyhnali. Ale asi nám to vůbec nevadí. No dobře, to je fakt. Jo. To je humus, že? Celkem humus.